12. Takže já to mám 5 hodin. Jaký máš časový interval? Tak 20 minut na pivo. Necelý. A co je v sásce? V sásce je další kastl. Takže... Tak bojím si, že to nedám, ale... Máš tady rovný. Ale možná, že chytnu slinu a... Všechno je to v hlavě, Martine. Je to v hlavě. Dáme si ping-pong, fotbal a skvoš, v modrých teplácích si sportsmen a boš. V partě seš kápo a respekt chceš mít, na ženy puky pak příkladem všem můžeš. Hrděj sexy dance, je hustej jak svík, kick off the disco, tak se kočko kolem mýho těla vík. Čelej si najtrader, silný a fit, se hraná dvojka. Jo, Tino, dneska sranda. Ale vhol si vlasy radši. Hej, tak nohy celkem dobrý zatím. Ukaž knírek. Jo, ten taky dobrý. Já jsem prdel, chápeš, ne? Chápeš. Super, pika, infuzie i injekcie, kiedy płynie znów.
Sestrička s kamárou, jsem všetký plamárou. Tady je zlupuju, modré z neba, s úsmevom bez rečí, za pár dní vyliečí. Láska vždy vyliečí to, čo... Yeah.